Krásná Florida, nádherné pláže, sluníčko a teplíčko. Jo, tak jsme si to taky představovali. No, letos to úplně nevyšlo. Ale upřímně řečeno, nevyšel i hlavní důvod, proč jsme vlastně na Floridu letěli. A to byl start Falconu 9 od SpaceX. Sázel jsem na to, že budou mít technické problémy a že se start o ty 2 dny zpozdí. Ale bohužel se tak nestalo. A Falcon odstartoval podle plánu. Co si ten Elon myslí, že najednou dodržuje plány? No nic, když nebyl start, tak se pojedeme podívat aspoň tam, kde celý vesmírný program vzniká. Kennedy Space Center je asi největším centrum kosmonautiky na západní polokouli a je zde spousta míst, které mám na svém bucket listu. Tak jdeme na to. První zastávka jsou hodiny, které odpočítávají čas do zavření areálu, ale dřív odpočítávali čas do startu rakety. Kosmodrom se jmenuje po 35. prezidentovi Spojených států. Kennedy svým legendárním projevem vlastně odstartoval celý program Apollo. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things. Not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the best of our energies and skills. Because that challenge is one that we're willing to accept, one we are unwilling to postpone, and one we intend to win, and the others too. Ve vesmírném středisku jsem byl už v minulosti, ale tenkrát jsem nestihl prohlídku startovacích plošin. To už jsme si letos pojistili VIP prohlídkou s průvodcem. Takže nasedáme do autobusu a jedem. První zastávkou byla budova VAB. Budova, postavená původně pro montáž rakety Saturn V a později se zde skládal legendární Space Shuttle. Tahle garáž je vysoká 160 metrů. Pro vaši představu, tak nejvyšší budova v České republice, AZ Tower v Brně, má pouhých 111 metrů. Neboli budova na Floridě je víc jak o 30 metrů vyšší než londýnské oko. Hned vedle je zaparkovaná odpalovací plošina, která vozila Apollo, tak i raketoplány na start. Samozřejmě jako fanouška Tesly jsem se nejvíc těšil na SpaceX a startovací komplex 39, kde dřív startovaly raketoplány a teď tu sídlí Musková firma. Bohužel je to soukromá firma, takže blíž než k plotu nás nepustili. Ale i tak to pro mě jako fanouška byl velký zážitek. Jedeme dál. A řidič nám zastavuje u vylídkové plošiny pro VIP hosty. Zde je dokonalý výhled na celý startovací komplex. Pak už nás řidič jenom odvezl do muzea Saturnu 5, kde jsme si mohli detailně prohlédnout celou raketu a její jednotlivé stupně. Samotné muzeum je hodně zajímavého. Například simulace startu Apollo 11, kde vám vibrují okna přímo nad vámi. Hodně realistické. Je zde návratový modul, lávka, po které chodili astronauti a jejich oblečení, nebo lunární vozítko. Filipovi chyběl do sbírky poslední dochovaný raketoplán, a to je Atlantis. Mně se i povedlo natočit epickou show, co vám promítají, než vám Atlantis odhalí. Welcome home.
nás ještě asi 7000 kilometrů, takže nebylo času na zbyt. Sedli jsme do našeho Hyundai s měkkou pneumatikou a vyrazili jsme směr New Orleans. Náš výkonný vůz využíval svého motoru ze sekačky na maximum, takže jsme se brzo dostali do Alabamy, pak Mississippi a nakonec Louisiana. Ubytovali jsme se v New Orleans a vyrazili do legendární Bourbon Street. Musím říct, že se mě město úplně získalo. Hudba, kultura, energie, zábava doslova stříká ze všech stran. Na rozdíl od Vegas je to takové milé a sympatické. Bohužel na nějakou party nebyl moc čas, takže hurá zpět na hotel a spát. V příštím díle dorazíme totiž do Texasu.